Padouch nebo hrdina? Pohádku Kláry Cvachovcové čte Simona Babčáková. Dobré ráno, dámy a pánové, milé děti. Hovoří k vám kapitán. Mé jméno je Tomák a s celou posádkou vás vítám na palubě letu S-470 společnosti Skibier z Prahy do Santo Domingo. Zahájení letu očekáváme do pěti minut, tedy na čas. Počasí v průběhu letu bude klidné, bez turbulencí. To je pro zatím vše. Pohodlně se useďte a relaxujte. Děkuji vám za pozornost a jménem naší společnosti vám přeji příjemný let. se tak těším, vypískl králík kvítek a zacvakl si bezpečnostní pás. Amelino, že mě pak pustíš k okínku, aspoň na chvíli. To víš, že jo, kvítku. Blahoskloně kývla kočka Amelína a strčila si svůj příruční baťůžek pod sedadlo. Stejně je skvělé, že nás pozvali na tu konferenci proti organizovanému zločinu. Nikdy bych neřekl, když jsme se vydali do Karpat hledat ztracenou dušičku, že skončíme jako hrdinové, kteří rozbili gang zlodějů šperků. A už vůbec bych nečekal, že se díky tomu konečně podívám k moři. Tetelil se králík. Všechno zlé je pro něco dobré. To se přece říká, ne? Odpověděl medvěd z kiby, který měl sedadlo hned vedle. V tom se mezi opěradly obou jejich sedadel vynořil psí čumák. Jsi si tím jistý, Skybíku? Určitě je to dobré? Já se nemůžu zbavit pocitu, že létání dobré není. Že psy nebyly k létání stvořeni. Nejsem přece husa nebo kachna. Jsem krátkosrstá kólie. A pak ten čumák lehce zavil, aby svým obavám dodal patřičný důraz. Neboj Bergmane, létání je stokrát bezpečnější než jízda autem, poučovala ho Amelína. Poslouchej bezpečnostní instruktáž letušek. Třeba ti uklidní, když budeš vědět, jak se v případě havárie zachovat. Dodala tak trochu škodolibě. Pes Bergman, kterému ten vystrašený čumák patřil... Povážlivě zbledl. Letušky totiž zrovna vysvětlovaly, jakou polohu zaujmout při nouzovém přistání a jak nasadit kyslíkovou masku v případě poklesu tlaku v kabině. A že v případě požáru na palubě mají cestující sledovat světelné značení na podlaze, které je dovede k nejbližším nouzovým východům. V tom se najednou letadlo dalo do pohybu. O ne, zavil Bergman, tak ono to vážně poletí. Jupí, to je vzrůšo, neudržel se králík. Za chvíli budeme v oblacích. Letadlo se pomalu otočilo na svou vzletovou dráhu a čekalo už jen na povolení ke startu. Bergman začal zběsile štrachat pod svým sedadlem. Co to prosím tě děláš? Zeptal se Freťák Ventilek z vedlejšího sedadla. Nemám tu záchranou vestu pro případnou zového přistání na moři, věkl Bergman. Neblázni, vyvádíš jako polekaný králík. Podívej na našeho strašpitla Kvítka, jak je nadšený. Co kdyby si z něj vzal příklad? Domlouval mu Ventilek. Pak zabručel. Takovej velký pes a bojí se jako mimino. A to jako velký pes nemůže mít strach, nebo co? Podrážděně zavrčel Bergman, ale uražená hrdost ho přece jen donutila trošku se sebrat. Jenže v tom se letadlo prudce rozjelo a začalo na dráze nabírat velikou rychlost. <skrý> Zavil Bergman, když letadlo najednou zamířilo šikmo vzhůru, Trup se odlepil od země a zrychlení ho vmáčklo do sedačky. A zatímco králík nadšeně tleskal, Bergman zavřel oči a začal se nahlas modlit. Už je můžeš otevřít, šťouchl do psa freťák ventilek. A opravdu, rachot motorů jako by se trochu sklidnil. Paluba se najednou zdála být zase vodorovná, letadlo se vyhouplo nad mraky a za okny se objevila blankitně modrá obloha a zářivé slunce. Pod nimi se kam až oko dohlédlo, prostírala načechraná bílá peřina z oblaků. Celé to působilo jako zázrak. Bergman si úlevně oddychl. Teda ty bys asi nemohl letět do vesmíru jako lajka, nebo jako první kočka ve vesmíru Felicité, obrátila se k němu Amelína. Start letadla je jako nedělní procházka růžovým sadem oproti startu vesmírné rakety. Taky žádný let do vesmíru nebyl v plánu, ohradil se dotčeně pes. No tak promiň, dodala smířlivě Amelína. Netušila jsem, že se tak bojíš létání, ale náhodou vím, co ti pomůže. Brzy budou nabízet občerstvení. Opravdu? Proč si to neřekla hned? Možná bych přišel na jiné myšlenky. Zaradoval se pes a začal vyhlížet letušky s pojízdným vozíkem plným neznámých dobrot. Jdu se mrknout dozadu za Ségrou a Edmundem, řekl Ventilek, a rozepnul si bezpečnostní pás. Buď opatrný, ať někde nevypadneš, varovalo ho zase trochu polekaně Bergman. Já myslím, že to zvládnu, neboj, odvětil ventilek a vyrazil dozadu uličkou. V samé zádi letadla měla sedadlo jeho fredčí sestra Dušička a statný Edmund, hvězda mezi chovnými fredkami, se kterým se Skibyho kamarádi seznámili při svém dobrodružství v Karpatech. Edmund jim pomohl osvobodit dušičku ze spáru zloducha Platóna Kraseviče a jeho pravé ruky padoušské fretky Nikolíny. Vždycky, když si na ní ventilek vzpomene, srdce mu vzrušením poskočí. Ano, byla to pěkná potvůrka a on to dobře ví, Vždyť jen díky jeho slabosti pro ní jim nakonec Nikolína s Platonem upláchli a vyhnuli se tak jistému vězení. Ale zkrátka měla něco do sebe. A Ventilek na ní od té doby často myslel. Tím spíš, že jeho sestra Dušička s Edmundem teď tvořili nesnesitelně zamilovaný pár. Byli s tou svou láskou někdy vážně otravní. Jenže občas i ventilek. Zatoužil mít někoho, s kým by se mohl podělit o své radosti a trápení, někoho, kdo by mu rozuměl a pomazlil ho, když mu nebylo dobře. Tenkrát si opravdu myslel, že by to mohla být Nikolína, ale ona se zkrátka rozhodla jinak. Kdo ví, kde je jí teď konec? Ale co? Čertovem, Teď je čeká další dobrodružství. Čau, ségra. Tak, jak se vám líbí v letadle? Nadspal se ventilek mezi dušičku a Edmunda a pohodlně se roztáhl. Bylo to docela fajn, než se začal roztahovat. Bránil své území Edmund. Ale dušička nadšeně popisovala, jaký to celé připadá ohromně vzrušující. Taková velká cesta za oceán, to je panečku něco. A těší se na konferenci. Je to ohromná čest, že tu budou vyprávět o zločinecké síti, kterou se jim v Karpatech podařilo rozplést. Ještě nikdy nebyli takhle daleko od domova. Cestování je bezva. Vůbec se jí po domově nebude stýskat. O tom všem dušička vesele brebentila, až z toho Edmund s Ventilkem usnuli. Letadlo si dál vesele razilo cestu vzdušnými proudy vysoko nad Atlantickým oceánem a nikdo z kamarádů neměl nejmenší tušení, do jakého dobrodružství se to zase řítí. Vážené dámy, vážení pánové, milé děti, právě jsme zahájili klesání do Santo Domingo. Přistání očekáváme za 20 minut, tedy v 10.50 místního času, což je díky příznivému větru o 5 minut před naším letovým plánem. Aktuální počasí hlásí 27 stupňů a krásný sluneční den. Děkujeme, že jste si pro svůj let vybrali právě Skiby Airlines a přejeme vám příjemný pobyt. Díky klesání a změně tlaku všem nepříjemně zaléhalo v uších. Bergman zýval jako o život, protože mu to docela pomáhalo. Bože, jestli tohle přežiju, pomyslel si v duchu. Slibuju, že už nebudu Amelíně schovávat věci. Nebudu používat její zubní kartáček. Nebudu jí házet do postele pavouky. Už nikdy ji nebudu krást sušenky. Už nikdy si nebudu otírat holuby do jejího períšku křečovitě se držel sedadla, když letadlo se silným drcnutím dosedlo na přistávací plochu a začalo prudce brzdit. Maminko! Věkl na hlas, ale jeho máma chrpa byla daleko a nemohla ho slyšet. A pak se všechno zastavilo a nastal konečně klid. Bergman úlevou vydechl. Zpátky jedu lodí, oznámil kategoricky. Do letadla mě už nikdy nikdo nedostane. Neblázni, brzdila ho Amelína. Víš, co je to mořská nemoc? Kdyby si na moři dostal, ještě rád by změnil za chvilku nervozity v letadle. Jedu lodí a basta. Vyhrkl pes a hrnul se k východu. Tak, a hurá na pláž. Radoval se králík, který se na moře tak moc těšil. Hned, když vyšli ven z letištní haly na čerstvý vzduch, mohli oceán nasát všemi smysly. Ve vzduchu byla cítit vlhkost a sůl a z dálky slyšeli chechot radsků. Po cestě do hotelu moře několikrát zahlédli, modré a nezměrné, jak se oslnivě třpití v paprscích karibského slunce. A tak hned, jak dorazili se všemi kufry do hotelu, kvítek z toho svého hned vytahoval plavky a už, už se hrnul ven. Zadrž kvítku, zastavil ho Skiby. Určitě ještě bude spousta času na koupání, ale my teď musíme rovnou na konferenci. Program už začal a nezapomeň, že jsme sem byli pozváni právě kvůli tomu králík protáhl obličej, svěsil ramena a pak i uši. Podívej, naštěstí nemusíme daleko. Kongresový sál je přímo tady v hotelu. Slibuju ti, že půjdeme na pláž hned, jak to skončí, ujišťoval ho z kyby. A co jídlo? Kdy budeme jíst? Zajímal se pes. Na konferenci určitě nějaké občerstvení bude, neboj se, Uklidňoval ho Medvěd. Teď tady čtu, že za dvě hodiny má přednášku Melon Mlask. To bychom si neměli nechat ujít. Melon Mlask? zastříhal králík ušima. Ale ten přece podniká v letech do vesmíru. Nedávno jsem četl, že vynalezl úplně nový typ raketového motoru, co konečně dostane člověka na Mars. Ale co má společného se zločinem? No, to se právě dozvíme, když sebou trochu hýbneš. Usmál se medvěd. Páni, překvapeně kroutil hlavou králík. To jsem teda docela zvědavý. Tak šup, šup, netrpělivě pobízel medvěd. Amelíno, nech už toho fintění. Fredky na nás čekají dole v hotelové lobby, tak jdeme. Ventilek, Dušička a Edmund zatím dole v baru popíjeli karibský burákový punč a procvičovali si základní fráze ve španělštině, které si Edmund v letadle nastudoval. Donde está la zapateria? zeptal se Edmund. Kde je krámek s obuví? Ventilek usrkl burákového punče a zamračil se. Nemáš tam něco praktičtějšího? Třeba, jak se řekne, Ahoj, krásko, jak se máš? Ola bonita, como estas? Odpověděl Edmund a Ventelek si to pro sebe pro jistotu zopakoval. A jak se řekne, mám hlad? Vložil se do toho Bergman. Právě dorazil a rozhlížel se, kde by co snědl. Tengo hambre. Našel v knížce španělských frází Edmund těsně předtím, než můj medvědsky by zaklapl se slovy Vámos. Jdeme. A vyrazil do konferenčního sálu, kde už na ně čekaly novinky ze světa bojovníků se zločinem. A jste můžete fitět klesající křivku krafů zločinnosti po implementaci našich přelomových posnadků se silným německým přízvukem vysvětloval muž na pódiu a laserovým ukazovátkem zdůrazňoval na promítaném obrázku jednotlivé body svého výkladu. Mezi publikem v prostorném sále se ozývalo zývání a vrzání židlí. I ventilek se zoufale nudil. Takhle by přece nikdo dovolenou v Karibiku trávit neměl. Už spočítal všechny lustry v sále, s dušičkou hráli chvíli piškvorky, pak se snažil zaposlouchat do přednášky, ale ten německý přízvuk ho úplně zmohl. Tak se rozhlížel po sále a říkal si, ze kterých koutů světa asi ostatní posluchači jsou. V tom se zadvojící detektivů, nejspíš z Tajvanu, něco rychle myhlo. Skoro jako by tam proběhla Fredka. Že by? Ale ne, to se asi jeho unaveným očím něco zdálo. A tak fám jménem německé policie těkuji sa faši posornost. Ukončil za vlažného potlesku svou dlouhou přednášku muž na pódiu. Hurá, pomyslel si ventilek. Ladies and gentlemen, senoras i senores, dámy a pánové, ozval se z pódia moderátor. Děkujeme panu Ordnungovi z Hamburské kriminální policie za jeho hodnotný příspěvek a teď si dáme krátkou přestávečku, abychom mohli tyto velice přínosné informace, jak se patří strávit. Pak nás už podle programu čeká pan Melon Mlask a jeho převratný nový vynález. To si v žádném případě nenechte ujít. Publikum se s úlevou vyhrnulo ze sálu a vrhlo se na připravené občerstvení. Bergman si vzal celý tác s krevetovými špízy a než Amelína stihla alespoň jednu ochutnat, zbyly jen olízané špejle. Edmund se Skibim si prohlíželi vařená krabí klepeta a přemýšleli, jak se taková věc asi jí. Ventilek s dušičkou se potkali u sladkých dortíků a shodli se na tom, že trocha rychlé energie z cukru se jim bude na další přednášce ohromně hodit. Tak co? Jak se vám líbí karibik? Přidal se k ním králík, který skromně okusoval stonek celeru. Já mám takový pocit, že se k tomu moři snad nedostanu. Zoufal si smutně. Neboj kvítku, po konferenci jdem hnedka do plavek, slibovala dušička. Já jsem s tebou u šáku, přidal se ventilek. Co kdybychom se prostě vypařili? Nemusíme tu přece sedět až do konce. No, zní to dost lákavě, váhal králík. Ale na toho mlaska bychom přeci jenom měli jít. Vidět ho na vlastní oči se jen tak někomu nepoštěstí. A taky se první dozvíme, s jakým přišel zlepšovákem. To mě asi docela zajímá, dodal. Eh, mlask sem, mlask tam, odpověděl Ventilek. Myslím, že ho. Cože? No to snad? Naklonil hlavu na stranu a zaostřil dodálky mezi stoly. No tohle? Hoh! Vážně, je to ona, Edmunde! zavolal na freťáka, který se zrovna opodál marně snažil vydolovat maso z krabího klepeta. Přísahal bych, že jsem tamhle viděl Nikolínu. Nikolínu? Podívala se dušička. Co by tady dělala? Já nevím. Když jsme tu my, proč ne ona? Už jsem ji zahlédl dřív v sále, ale myslel jsem si, že se mi asi něco zdálo. Tomu musím přijít na kloub. Jdu za ní. Zmizela tamhle v té ventilační šachtě. Počkej, jdem s tebou, vyrazila za ním dušička. Za chvíli jsme zpátky, přidal se Edmund a vrazil krabí klepeto do ruky králíkovi, který ho hned začal zkoumat s nefalšovaným zájmem amatérského přírodovědce. Lidé kolem se pomalu začínali vracet do sálu, kde měla za pár chvil začít netrpělivě očekávaná přednáška. Hlasitý potlesk se nesl sálem, když Melon Mlask energicky vyskočil na pódium a s úsměvem se chopil mikrofonu. Už od Marička jsem měl velký smysl pro spravedlnost. Vlastně jsem chtěl být Batman. Zasmál se a publikum s ním. Skiby se naklonil ke Kvítkovi. Kde ty fretky vězí? Vždyť to všechno prošvihnou. Králík jen pokrčil rameny a dál zaujatě poslouchal Melona Mlaska, který zapáleně hovořil o svém vesmírném programu a plánu dostat lidstvo co nejdříve na Mars. Zesmutnil, když se ve svém vyprávění dostal k tomu, jak ho před lety jeho nejnadanější inženýr zradil. Nejenže z jeho společnosti odešel, ale část tajných plánů na výstavbu nové rakety si odnesl sebou. Tím se vývoj mlaskových raket na dlouhou dobu téměř zastavil. Zbývalého přítele inženýra, se stal zavilý nepřítel se silnými sklony ke zločinu, a on, Mlask, se rozhodl, že už nikdy nezaměstná ve své společnosti někoho, kdo by měl takové zlodušské tendence. Tady se Mlask významně odmlčel, aby té tragédii dodal patřičnou váhu. Kriminalisté v sále souhlasně mručeli. Pak vyprávěl dál když byl jeho vesmírný program dočasně ochromen, měl dost času na výzkum jisté plazmatické bílkoviny, která se nachází v krvi a je podle něj přímo zodpovědná za míru padoušství, kterou si v sobě člověk nese. Vysoká koncentrace této unikátní bílkoviny přímo ponouká člověka k tomu, aby provedl nějaký zlotřilý padoušský čin. Po izolaci tohoto proteinu už bylo pro Mlaska hračkou sestrojit přístroj, který jeho obsah v krvi dokáže změřit a vypočítat míru rizika padoušského chování u dané osoby. Zkrátka a jednoduše schrnul své vyprávění Mlask. Drazí detektivové a kriminalisté, dovolte mi představit vám můj nový vynález Zlometr. Věřím, že vám pomůže při odhalování zločinu a bude vás neomylně vést ve vašem ušlechtilém povolání. A vyndal z kapsy malou bílou krabičku, která vypadala trochu jako půlka iPhoneu. Publikum zašumělo údivem. Můžu poprosit nějakého dobrovolníka sem na pódium, abych mohl zlometr demonstrovat v praxi? Zeptal se Lask. Publikum se začalo nepříjemně ošívat. Nikdo si totiž nebyl moc jistý, co všechno z jejich chování by mohlo být považováno za padoušské. Detektiv Ivan Kuzněcov z Novosiberského třetího oddělení například před týdnem odnesl z kanceláře celé balení papíru a k tomu sadu barevných zvýrazňovačů, aby si jeho dcera Jelena mohla doma kreslit inspektor Brooks z Washington DC, při parkování u supermarketu odřel cizí auto a ujel místo, aby nehodu nahlásil. Nechtěl totiž, aby si z něho kolegové dělali legraci, že neumí řídit. Komisař Kluzo z pařížské Sureté zase šikanoval svého čínského sluhu a navíc přivedl svého nadřízeného do blázince. Zkrátka nikdo si před zlometrem nemohl být úplně jistý. Přesto se nakonec zvedla jedna chlupatá tlapa. Já, já se hlásím jako dobrovolník, zvolal Skyby. No, vy jste sice technicky medvěd, ale snad by to šlo, zvažoval Mask. Přesto potřebuju ještě minimálně jednu osobu, abychom měli více výsledků, na tuto druhou výzvu se přihlásil starší pán s šedým plnovousem a dlouhými šedými vlasy. Oba byli vyzváni, aby přišli na pódium. Mlask poprosil nejprve Skibyho, aby položil svůj medvědí prst na prohlubeň zlometru. Teď to trochu štípne, sonda v přístroji musí nabrat kapku vaší krve, vysvětloval Mlask. Mlasky by se usmál na znamení, že se nebojí a je připravený. Mlask zmáčkl tlačítko a medvěd ucítil drobné bodnutí, asi jako když se princezna píchne otrn. A to bylo všechno. Na velkou obrazovku nad pódiem se během půl minuty zobrazily výsledky. Riziko padoušského chování 5%. Prosím, komentoval to Mlask. 5% je opravdu nízká míra parouství v krvi. Většinou se pohybuje kolem 25 až 30%. Bravo, můj medvědí příteli. A teď vy? Otočil se na druhého účastníka pokusu Mlask. Pane. Říkejte mi, Alberte! Zaskřehotal pán přiškrceným hlasem. Výborně, Alberte? Přiložte, prosím, prst tady naváděl mlask jeho ruku na zlometr. V sále zavládlo ticho, jak všichni s napětím očekávali, jak to dopadne. Za chvíli se zobrazily výsledky. Riziko padoušského chování 90 Sklon k ovládnutí světa 100 A! Nevěřícně vydechl Melon Mlask. To snad nemůže být pravda. Albert se zvučně zasmál. Po jeho dřívějším nesmělém skřehotání nebylo ani památky. Narovnal se a jako by v tom okamžiku vyrostl. Z tváře si strhl šedý plnovous a druhou rukou si stáhl paruku. Rampej! vykřikl překvapeně Mlask. Profesor, rampej! opravil ho dotčeně muž. Už si to jednou provždy zapamatuj. Takže vy asi nebudete, Albert, hlesl z Mlask podrážděně vyštěkl: To je inženýr Rampej, ten, co mi ukradl můj raketový výzkum. Profesor Rampej, zaječel muž. Jsem profesorem raketového inženýrství, ty jeden tyríte dodal rozčíleně. Co pak je tak těžké oslovovat lidi jejich těžce zaslouženým akademickým titulem? Já jsem profesor, opravdový vědec, za to ty, ty si na Stanfordské univerzitě nedokončil ani doktorát. Na titulech nezáleží, odsekl naštvaně Mlask. Máš jenom stek, že tě nikdo neuznává. Žádlíš na můj úspěch schováváš se na nějakém padoušském ostrově, zatímco moje rakety létají do vesmíru a já mám 115 milionů sledujících. No, takže kdo je tady ty dít? A obrátil se vítězně na publikum, které na znamení souhlasu spustilo potlesk. Jenže v ten moment se otevřely všechny dveře do sálu a dovnitř vtrhlo ozbrojené komando. Nastala vřava. Kvítek vypískl strachy, Bergman začal zuřivě štěkat a nejradši by se do někoho zakousnul, ale pohled do ústí pistole ho rychle zastavil. Amelína skočila jednomu z banditů na hlavu a zatěla mu drábky do tváře, ale ostatní mu přispěchali na pomoc a brzy spolu Amelínu spacifikovali. Skiby zachoval klid. Viděl, že proti takové přesile v tuhle chvíli nemají šanci, a tak vyčkával, jak se situace vyvine. Přítomní policisté se bez svých služebních zbraní, které si na konferenci nevzali, také nemohli bránit. Ze všech se v tu ránu stali zajatci. Tak, Meloune, oslovil maska pohrdavě profesor Rampej. Role se nám trošičku obrátili, že? Teď už snad uznáš, kdo z nás dvou má ve skutečnosti navrh. Chápej, nemohl jsem si nechat ujít tuhle úžasnou příležitost a zbavit se nejen tebe, ale i všech mých nepřátel hájících zákon. Ha! Zákon je na mě krátký. Všichni jste jen banda mamlasů. Vyjádřil se pohodlivě o přítomných detektivech. A nemyslete si, že vám někdo přijde na pomoc. Tenhle hotel totiž patří mně, stejně jako jeho personál. Dejte je všechny pod zámek, rozkázal svým mužům Rampej. S nimi si to vyřídíme později. Vás čtyři, ukázal na Skibyho a kamarády, odvede můj pobočník. I tebe, Mlasku. Dlužíš mi pár důležitých informací o svých nových raketových motorech. Z bandy ozbrojenců vystoupil jejich velitel. Když si stáhl černou kuklu, která mu do té doby zakrývala tvář, v našich zvířecích kamarádech by se krve nedořezal. Platón Krasevič vydechl nevěřícně z kyby. Tak se opět setkáváme, přisvědčil Platón. Od té doby, co jste na mě v Rumunsku poštvali policii a Interpol a já přišel o svůj jedinečný chov fretek, jsem měl spoustu času na přemýšlení, jak vám zakroutím krkem, až dostanu příležitost. A nejen já, i profesor Rampej má silně vyvinutý smysl pro pomstu. To vy jste ho připravili o pravidelný přísun peněz na jeho výzkum. Jenže teď za to konečně zaplatíte, milánkové. Předhodíme vás, žralokům! Zasmál se Platón, ale Skibymu a jeho kamarádům tak úplně do smíchu nebylo. Tak, horem honem, mazejte! A jdeme! Sešikoval si Amelínu, Bergmana, Kvítka, Skibyho i Mlaska a s pistolí namířenou na jejich záda je vyvedl ze sálu. Mezitím ventilek uháněl ventilačním potrubím tam, kde mu před chvílí zmizel z očí chlupatý Fredčí Ocásek. Teď už se byl jistý byla to Nikolína a byla zatraceně rychlá. Ale vypadalo to, že chce, aby běžel za ní. Vždycky, když se potrubí rozdělovalo, nechala se na okamžik spatřit, aby zvolil tu správnou cestu. Edmonda s dušičkou už dávno ztratil někde za sebou. Umínil si, že Nikolínu chytí a pořádně od plicí řekne, jak moc ho naštvala, když mu tenkrát mazaně sebrala klíč od Platónova vězení, zatímco on se na ní snažil udělat dojem. Jenže, když ho potrubí, z ničeho nic vyplivlo v hotelové restauraci a Nikolína ho tam čekala na prostřeném stole se zapálenou svíčkou, nezmohl se na slovo. Čau, řekla koketně. Už jsem se začínala bát, že mě nedohoníš. Nerada obě vám sama. Dáš si steak? řekla a ukázala na talíř, kde voněl kus tak akorát propečeného bifteku. Dík, ale nemám hlad, snažil se srovnat si myšlenky ventilek. <hým> škoda, pokrčila rameny. Kuchař je můj kámoš a stejky fakt umí. Usmála se a moc jí to slušelo. Ventilek se podezíravě rozhlédl kolem. Teď teprve mu došlo, že je restaurace uprostřed dne úplně prázdná. Kde jsou všichni? Proč tu nejsou hosté? Hotel je dnes uzavřený. Jediní hosté jsou účastníci konference, takže máme restauraci sami pro sebe, vysvětlila vesele. Ale co tu děláš ty? Je tady i Platón? Hrozí všem nějaké nebezpečí? Zavrčel podezíravě ventilek. Tobě každopádně ne. Dokud si se mnou? Culila se Nikolína a pak najednou zvážnila. Za ostatní ale ručit nemůžu. Právě teď už jsou asi v pasti. Cože? Nevěřícně vyhrkl ventilek. Nemůžu za to, snažila se vysvětlit Nikolína. Jediné, co jsem mohla udělat, bylo varovat tebe. Ber to jako omluvu. Mrzelo mě, že jsme se minule museli tak rychle rozloučit. Mrzelo, říkáš? Udělala si ze mě pěknýho troubu. Ale fajn, cením si tvé omluvy. Ale jestli to s tou lítostí myslíš opravdu vážně, tak mi teď hezky vyklopíš, co se tady vlastně děje. Nikolína se chvilku ošívala, ale pak se k němu naklonila a zašeptala. Náš šéf je profesor Rampej, bývalý člen Mlaskova konstrukčního týmu, který pracuje na vývoji nových raketových motorů. Neznám všechny podrobnosti, ale kde si se tihle dva rozešli ve zlém. Rampej má v plánu přepadnout konferenci, unést Mlaska a donotit ho, aby mu vydal plány na konstrukci nového raketového motoru. Díky němu pak jako první na světě poletíme na Mars a zapíšeme se do historie. Myslela jsem, že bys třeba mohla letět se mnou? Zeptala se s nadějí. Na Mars? Vykulil Ventilek oči. No jo, no, na Mars. Jen tak mezi námi dvěma, a ne, že to budeš někde vykládat. Podle mě si profesor jen potřebuje trochu zvednout sebevědomí. Každý padouch touží ovládnout svět. A jemu se to prostě pořád nedaří. Ale na Marsu by to konečně mohlo výjít. Není tam taková konkurence? Dodala. Nikolíno, nemůžu s tebou letět na Mars, i kdybych chtěl. S tou tvou partou zloduchu nechci mít nic společného. A teď mě nechýt, musím ho nem všechny varovat. Nikolina si povzdechla. Ah, tak teda běž. Nemůžu tě držet, hrdino řekla a přistrčila mu židli pod ventilační šachtu. Ale dej si pozor, a ti neskončíš jako žrádlo pro žraloky. Nějakou lepší radu bys tam neměla, zlobil se ventilek, zatímco šplhal po opěradle vzhůru. Pak se odrazil a jedním velkým skokem přistál v ústí ventilačního potrubí. Tak čau, otočil se naposledy a vyrazil pryč. Nikolína na vteřinu zaváhala, ale pak se rozhodla. Počkej, přeci jenom mám jednu lepší radu. Rampej má silnou alergii na buráky. Zavolala za ním Nikolína a pro sebe potichu dodala. Fakt se mi nechce být jedinou fretkou na Marzu. Radši na to půjdu dohlídnout. Tak, a jsme zase v pěkné brindě. Povzdychl si kvítek, když se ocitli pod zámkem v hotelovém kumbálu pro uklízečky. Já to říkal, měli jsme se jít radši koupat. Co myslíte, že s námi udělají? Říkal, že nás chce předhodit žralokům. Zachmuřeně odpověděl Skiby. Nějaké nápady, jak z toho ven? Žraloka, prý musíte praštit do čumáku, poučovala Amelína. Bergman si vzdychl já už toho mám dost. Co pak mám na čele napsáno? Zajměte mě a zamkněte mě do nějaké kopky bez jídla? Pamatujete na Rumunsko? Chápu. Taky mám dežaví. odpověděla Amelína. Intenzivní pocit, že v téhle situaci už jsme jednou byli. To mlaska zaujalo. Ale povídejte, to zní jako zajímavá historka. A tak mu Amelína s Bergmanem vyprávěli o dobrodružství v Karpatech. Melon se zájmem poslouchal o Fredčím výcvikovém středisku zlodějů šperků. Mazané, přikyvoval, Fredky jsou opravdu šikovné a chytré, ale využít je takhle ke zločinu, to je hanebnost. Jak je to vlastně se zvířaty? Taky mohou mít sklon k padouštví? zeptal se kvítek. Mlask se zamyslel. Medvěda jsem testoval poprvé a dopadlo to dobře, ale bylo by třeba obsáhlejší studie. Věděl jsem, že nejsem padouch, na to nepotřebuju zlometr, argumentoval Skiby. Divil by ses, vysvětloval Mlask. Každý má svou temnou stránku, která se může za určitých okolností projevit. Mám nápad, vložil se do toho Bergman. Půjčte mi ten zlometr. Všichni se otestujeme, tím mezi námi najdeme toho největšího padoucha a ten potom vymyslí nějaký super padoušský plán, jak odsud ven. Tak to je teda zase psí plán, frkla Amelína. Nikdo z nás není takový padouch, aby se mohl rovnat trampejovi. Viděl jsi ta čísla? V tu chvíli si Melon nervózně odkašlal. Kh khm, já... Jak bych vám to řekl? Podrbal se rozpačitě na hlavě. Jde o to, že zase se zarazil a pak si jednoho po druhém pečlivě prohlédl, jako by se snažil odhadnout, jestli je skutečně mezi přáteli. Takhle. Můžu vám věřit, že to, co vám teď řeknu, si necháte pouze a jenom pro sebe? Všichni přikývli, jakože to se přece rozumí samo sebou. No tak... E, já sám jsem trošičku padouch. Přiznal nesměle. Ostatní vykulili oči. E, e, co přesně znamená trošičku? Zeptala se Amelína. No tak e, řekněme, že moje naměřené hodnoty padouštví jsou významné... I když přeci jen menší, než má profesor Rampej. Moje domněnka je, že hodně géniů se rodí s jistým předpokladem k paroužství. Je to jako touha ovládnout svět. Každý chce po sobě zanechat nějakou stopu. Zapsat se do dějin jako arcipadouch je jedna z cest. Ale svět můžeme i vylepšit a lidé si nás pak budou pamatovat jako hrdinu. Takže jde hlavně o to, kterou cestu si vybereme, vysvětloval Mlask. A Rampej si vybral špatně, pochopil kvítek. Původně jsme oba sdíleli stejný sen dostat člověka bezpečně na Mars a tím pomoci zajistit lidstvu delší budoucnost. Říká se, že Země je kolébka lidstva, ale nemůžeme přece v té kolébce zůstat věčně. Jen pokud se z lidstva stane meziplanetární druh, má z pohledu vesmíru šanci na přežití. A jak se tedy z Rampeje stal padouch? Byl zvědavý Bergman. Dostal pocit, že se mu nedostává tolik uznání, kolik zasluhuje. Začal v sobě živit vztek, zlobu, závist. To všechno v něm začalo probouzet jeho padoušskou stránku. No a sami vidíte, kam až to dopracoval. Pořád chce letět na Mars, jenže už ne pro dobro lidstva, ale aby se tam dostal dřív než já a dokázal, že je lepší. Pohání ho pícha, ne touha dokázat něco dobrého, dodal zklamaně Malask. Tak to je zajímavé, zamyslel se Skiby. Takže teoreticky je ten váš zlometr vlastně na nic, když i padouch může být hrdina. K čemu potom sklony k padoužství vůbec měřit? Asi máš pravdu, ale musel jsem se po té Rampejově zradě nějak zabavit. A tohle mi zkrátka přišlo jako dobrý nápad. A když o svém parouštví víš, můžeš s ním lépe pracovat a vědomě ho v sobě neživit, pokrčil rameny Mlask. V tom všichni poděšeně vyskočili, protože v zámku zarachotil klíč. Dveře se otevřely. Tak, pojďte, jdeme, jdeme, pohyb, zaburácel Platónu v hlas. Kde se ženu buráky? Vyhrkl ventilek místo pozdravu na dušičku s Edmundem, když do sebe ve spěchu téměř narazili v hotelové lobby. Kde jsi byl? Spustila dušička. Všude tě hledáme. S Edmundem jsme z ventilační šachty viděli, jak nějací bandité přepadli konferenci a všechny odvedli. Co budeme dělat? Kdo je odvedl? A kam? A kde je Skiby a ostatní? Velí jim nějaký chlap, říkají mu profesore, vykládala o překod dušička. Hrampej, vzpomněl si Ventilek. Jo, a představ si, byl tam i Platon Krasevič, vypískla. Edmund přikyvoval. Zjistili jsme, že většinu zajatců teď drží na pokojích, ale Skyby ho s Amelínou, Bergmanem a Kvítkem před chvílí odvedli. I s Melonem a Mlaskem. Myslím, že je vedou do přístavu a chtějí je hodit žralokům. Vím, co uděláme, rozhodl Ventilek. Já se vydám za nimi a vy se zatím pokusíte osvobodit zajatce. Jsou přeci jen od policie, ti už si pak budou vědět rady. Kde ale k sakru vezmu ty buráky? Burákový punč? vzpomněl se najednou Edmund. Bude to stačit? Určitě! Usmál se Ventilek a vyrazil k hotelovému baru. Na palubu velké bílé jachty dopadaly hnoucí paprsky karibského slunce. Ve skrze prázdninovou atmosféru kazili jen ozbrojení bandité a jejich rukojmí tísnící se napřídi. Ber to pozitivně, špitl Bergman do ucha vystrašenému králíkovi. Aspoň jsme se konečně dostali k moři. Takhle jsem si to ale nepředstavoval, vňukal Kvítek. Vítejte na palubě, milí zajatci. Uvítal je známý hlas profesora Rampeje, který se právě vynořil z podpalubí se dvěma sklenkami šampaňského v ruce. Jednu z nich podal Platonovi. Na pomstu a na vítězství! Pronesl přípitek a sklenice zazvonily jedna o druhou. Pak pokynul kapitánovi. Nabrat kurz do žraločí zátoky! Zatímco loď nabírala správný směr, profesor pokynul Mlaskovi, aby se spolu s ním usadil do pohodlné lenožky zastíněné Baldachínem. Tak, Melone, je na čase promluvit si jako rozumní lidé. Ty víš, jak moc mi na mém výzkumu záleží. Proto tě žádám, jako starého přítele, aby se se mnou podělil o své konstrukční plány na nový typ motoru. Oběma nám jde přece o stejnou věc. Tak proč si navzájem házet klacky pod nohy? No ne? A blahoskloně dodal. A jsem ochotný na všechno zapomenout a přijmout tě do svého konstrukčního týmu. Co ty na to, kamaráde? Mlask se zamračil. Vypadá to jako nabídka, kterou nelze odmítnout. Ale já to přesto udělám. Si ostuda raketového výzkumu rampy. Radši bych si ukousl obě ruce, než abych ti pomohl správně umístit jediný šroubek na tvé raketě. A teď nás okamžitě propustíš, jinak budeš litovat, zavrčel výhružně. Ohohohoho, tak teď si mě ale opravdu pobavil, zasmál se Rampej. Ty vyhrožuješ mě? Tak se na to podíváme. Ruce si nemusíš ukousat sám. Od toho tady máme jeden prastarý druh paryby, která se přímo specializuje na ukusování končetin. Možná, ale bude lepší začít od nohou. Co myslíš, můj věrný Platone? Výborný nápad šéfe, přitakal Platón a kývl na svou fretku Nikolínu, aby mu z chladícího boxu na palubě podala kus krvavého masa. Pak ho dlouhým obloukem hodil přes palubu. Maso dopadlo do vody a v ten moment se u hladiny objevilo pět žraloků, aby se utkali o svačinku. Mlask zbledl. Máme ale i další možnosti, pokračovala Rampej. Na to Platón chytil Amelínu a za nohy ji pověsil přes palubu. Ah, pomoc, neumím plavat, prskala zoufale kočka. Zatímco její kamarádi se ze všech sil snažili dostat ze svých pout, aby mohli nebohé Amelíně pomoci. Tak dost, vykřikl Mlask. Okamžitě vrať Amelínu do bezpečí, ty šupáku, jinak žádné vyjednávání nebude. Rampej se ve svém křesle jen samolibě usmál a pokynul Platónovi, aby vytáhl prskající kočku zpátky na palubu. Já věděl, že se nakonec dohodneme, Melone. Odlož už konečně tu svou zbytečnou hrdost. Přiznej si, někde hluboko uvnitř tě moje nabídka přeci jenom láká. My dva spolu ovládneme nové světy. Moc si fandíš, Ozvalo se najednou na opěradle za profesorovou hlavou. Profesor se překvapeně otočil. Kousek od jeho hlavy seděl ventilek, Usrkával ze sklenice burákový punč a tvářil se tak karibsky, jak jen dovedl. A ty jsi kdo? Vyhrkl překvapeně Rampej. Platone, tahle drzá Fredka patří k tobě? Platon překvapeně zamrkal. To rozhodně ne. Patří ke žralokům a hned se s nimi shledá. Tak to pr, kamaráde. Ještě jeden krok. A vyklopím tenhle burákový punč Rampejovi do obličeje. A ty moc dobře víš, co to znamená. Zadrž, zaječel vyděšeně Rampej. Platone, udělej, co říká, nebo... Jenže Platón byl rychlejší a bleskovým pohybem chytil ventilka pod krkem. Burákový punč se překotil a vylil se profesorovi za košily. Rampej vyskočil a s jekotem se běžel do podpalubí osprchovat. Už vás mám, tak akorát dost, syčel Platón na ventilka. Nenechám si zničit život bandou veselých zvířátek. A natáhl ruku s freťákem přes zábradlí. Adios, amigo, zvolal a uvolnil sevření. Ventilek bezmocně zalapal rukama ve vzduchu a zmizel. Platón se otočil a sledovým klidem pronesl. Tak, kdo je další na řadě? Skyby, Kvítek, Bergman i Amelína nemohli vůbec uvěřit, čeho právě byli svědkem. Platón chladnokrevně hodil bentilka žralokům. To, to přece, to přece nemůže být pravda, plakala Amelína. Šefe, podívejte, jede sem člun, zvolal najednou jeden z banditů. A tamhle ještě dva. Ukáž, Zal si Platón do ruky dalekohled. To je policie. Rychle, Musíme se zbavit důkazů. S těmi slovy čapl do jedné ruky Bergmana a do druhé kvítka a otočil se, aby je také hodil přes palubu. V tu chvíli ho jako blesk z čistého nebe zasáhla mezi oči Mlaskova pěst. Takovou ránu by od nesmělého raketového inženýra nečekal nikdo, natož samolibý Platón Krasevič. Překvapeně se sesul k zemi. Pak se vedle lodi snesla policejní helikoptéra a z jejího tlampače se ozvalo. Jménem zákona, odložte zbraně, jste obklíčeni. Profesoru Rampejovi, který se právě spokojeně vracel na palubu osprchovaný a opět svěží, překvapením spadla čelist. Jeho muži opřekod skládali zbraně a z člunů se na palubu hrnuli policisté. Jeden z nich na profesorova zápěstí ve frotéžu pánku nasadil pouta. Dole, na spodní palubě, se mezi tím odehrával úplně jiný příběh. Nikolína dávala přitopenému ventilkovi první pomoc. No tak, zaber, dýchej, zoufala si, ale ventilek pořád nic znovu mu masírovala srdce a dávala umělé dýchání. V tom se najednou rozkašlal a pak pomalu otevřel oči. Komo je bonita? Usmál se a zamžoural na Nikolínu. Ty si mi dávala pusu, že jo? To bylo umělé dýchání, ty troubo. Zlobila se na oko Nikolína. Ty jsi mi teda dál. Bála jsem se, že jsi mrtvý. Kdybys mi nehodila záchranný kruh, byla ze mě žraločí svačina, pokašlával Ventilek. Díky moc. Ventilek ji objal a vlepil jí fredčí pusu. Svěží vánek rozechvíval listy palem lemujících pláž plnou jemného bílého písku. Od stánku s občerstvením se nesly optimistické tóny regé a nadmorskou hladinou se mísily s křikem radsků chechtavých. Šplouchající vlnky narážely do nafukovací matračky, na které ležel spokojený králík. Tak takhle nějak jsem si to celou tu dobu představovala? Blaženě přivíral oči, skryté pod obřími slunečními brýlemi. Moře, slunce a klid. Paráda, veď, souhlasil pes, který se rozvaloval hned vedle v obřím nafukovacím kruhu ve tvaru nakousnuté koblihy. Největší, souhlasil králík a oba dva se pak mlčky nechali unášet tím skvostným okamžikem. Svačiná! Vytrhlo je po chvíli z rozjímání a Melínino volání. O tak to já bych docela šel, navrhnul Bergman. Jen běž, souhlasil kvítek a slastně zavřel oči. Já ještě posvačím slunce a moře. Přátelé, opravdu nevím, jak bych vám poděkoval – ani ne tak za svou záchranu, jako za to, že máte srdce na správném místě a velikou odvahu. Potřásal Melon Mlask drobnými fretčími tlapičkami, když se všichni sešli na večerní oslavě. Edmund s dušičkou dostali vyznamenání od Santo Domingského policejního sboru za záchranu kolegů, policistů a detektivů ze všech koutů světa. Vděčný detektiv Ivan Kuzněcov jim daroval stříbrnou tabatěrku s nápisem Majetek novosibírské policie. Inspektor Brooks jim z vděčnosti za svou záchranu věnoval na památku svůj řidičský průkaz a francouzský komisař Clouseau jim nabídl roční stáž pod svým osvíceným velením. Zkrátka byly za hvězdy večera. Stále dokola museli vyprávět, jak se jim podařilo přeprogramovat elektronické zámky hotelových pokojů tak, že se všechny dveře najednou otevřely a osvobození detektivové několik banditů na stráži přemohli pomocí prostěradel, fénů a ručníků. Potom hned policie spustila pátrání po rampejově jachtě a zbytek už byl historie. Viva! volali přítomní hosté a novináři spovídali další a další svědky událostí. Ventilek měl ale úplně jiné starosti. Jemně zatahal mlaska za rukáv. Co pak? zeptal se Melon a nechal Freťáka vyběhnout po rukávu svého skvěle padnoucího obleku až na rameno, aby ho lépe slyšel. Aha, no samozřejmě, vždyť jsem ti to slíbil. Přikývl Mlask a začal si razit cestu sálem až ke generálovi Eduardovi, řediteli Santo domingského policejního sboru. Když maska zahlédl, zbledl, a hned mu vyšel naproti. Pane Mlasku, jsem přímo zdrcen z toho odsouzení hodného násilí, kterému jste musel na našem jinak idylickém ostrově čelit. Snažně vás prosím přijměte mou upřímnou omluvu. Vaši omluvu přijímám, pane generále. Jsem rád, že spravedlnost zvítězila a zločinci budou po právu potrestáni, odpověděl Mlask. Spolehněte se, pane Mlasku, osobně na to dohlédnu, sliboval o generál. Ale jednu prozbu bych na vás přeci jenom měl, naklonil se k němu Mlask. Mezi zatčenými v celé předběžného zadržení se nachází i jedna Fredka. V jejím případě nastaly jisté polehčující okolnosti. Navíc je to přeci jen zvíře a její stíhání bude procedurálně velmi složité. Jsem si jist, že vaše oddělení bude mít i tak spoustu práce, a tak mám pro vás návrh. Co kdybych ji od vás převzal a využil jejich mimořádných schopností ve svém vesmírném programu? Nebyl byste proti takovému řešení? Generálu Eduardovi se viditelně ulevilo, že může tak významné osobnosti prokázat laskavost, která ho navíc nebude vůbec nic stát. Ale beze všeho, pane Lasku, tohle pro vás milerát zařídím, Nikolínu vám předáme zítra na letišti. Je to tak v pořádku? A odpustte mi tu zvědavost. Nemohl jsem si nevšimnout fretky na vašem rameni. Ta se také účastní vašeho vesmírného programu? Ano, přikývl Mlask. Ale zatím vám bohužel nemůžu prozradit žádné podrobnosti. Chápu, chápu, culil se generál. Víte, můj syn je vaším velkým fanouškem, sleduje každý start vaší rakety, mohl bych vás poprosit o společné foto. Beze všeho. A nezapomeňte ho ode mě pozdravovat. Pak si oba muži podali ruku a usmáli se do objektivů namířených fotoaparátů. Následujícího dne jejich fotografii otiskly všechny místní noviny a od nich převzal zprávu i zahraniční tisk. Všichni začali spekulovat o tom, kdo je ta bílá fretka sedící na Melonově rameni. Mlaskův domácí mazlíček nebo účastník příštího letu do vesmíru. Pravdu? Se všichni dozvěděli až o několik měsíců později, když Melon Mlask ohlásil start historicky první pilotované mise na Mars. Úkolem lidské a Fredčí posádky bylo založit na Marsu základnu, která se bude s dalšími misemi postupně rozrůstat. Fredky budou platnými členy týmu. Díky svým malým rozměrům a vášni pro potrubí a stísněné prostory budou pomáhat s potřebnými opravami pláště lodi i zbudované základny. Zároveň budou astronautům nahrazovat domácí mazlíčky a účinně tak předcházet ponorkové nemoci a chmurám posádky. A díky tomu, že poletí dva páry, snad se i podaří položit základy první chovné linie vesmírných fretek. Start rakety v přímém přenosu sledoval s napětím celý svět. Ventilek s Nikolínou a Edmund s dušičkou měli rostomilé fretčí skafandry a na nástupní rampě vesele zamávali do televizních kamer. I úzky by ho v doupěti měli všichni nalepené nosy na obrazovce? Stejně jsou to blázni, kroutil hlavou Bergman. Já bych do té rakety dobrovolně nevkročil. Ale dí. Cestu letadlem domů si přece taky zvládl. A to bylo řečí, jak pojedeš zpátky lodí? Obrátila oči v sloup Amelína. No jo, ale jednak jsme letěli první třídou, kde můžu sníst, co budu chtít. A jednak, cesta lodí by trvala asi měsíc, a to by se mi po vás asi stýskalo, vysvětlil pes. Mně se bude stýskat po ventilkovi a dušičce, posmutnil králík s očima upřenýma na obrazovku. To nám všem souhlasil Skyby, ale jsou teď součástí něčeho většího a hlavně budou prvními fretkami na Marzu. A to je přece velká historická událost. Nedivím se, dušičce s Edmundem, že se nakonec k misi také přidali. Přesně, souhlasila Amelína. Navíc mají jeden druhého a jsou zamilovaní. Nemusíš o ně mít starost. Kvítku. Každá Fredka na planetě by teď s nimi měnila. Asi máte pravdu, vydechl králík. Budeme jim zkrátka držet palce. Podívejte, už to bude, vykřikl Skiby a všichni hned zmlkli, aby jim nic neuniklo. S dušičkou rozloučili se zemí a vydali se tam, kam ještě ani fretčí, ani lidská noha nevkročila. A až se budeš večer dívat na hvězdy, kdo ví, možná je uvidíš, jak si na Marzu hrají se svými fretčaty. Rok 2023 vám přeje Skyby. Jestli se vám příběh líbil, další dobrodružství Skybyho a jeho přátel si můžete poslechnout na Spotify, YouTube nebo Apple Music.